Náměstek hejtmana Pardubického kraje přijel do Litomyšle spolu se zástupci Českých drah. 21. února se konala schůzka s představiteli obcí ležícími na železniční trati Choceň-Litomyšl. Kraj totiž plánuje v této oblasti dopravy změny. Máme tady dopravu autobusovou, na kterou doplácí Pardubický kraj cirka 18 korun na autobusový kilometr. Máme tu železniční dopravu, kde doplácí cirka 92 korun na vlakokilometr. A my tady vlastně stojíme před tím rozhodnutím, jakým způsobem dále postupovat a jak za stejný objem finančních prostředků pokud možno dosáhnout co nejhustší dopravy. Chtěli bychom, a to je výsledkem celé té optimalizace, dosáhnout minimálně 10% navýšení dopravy. Takže železniční doprava oproti autobusové sebou nese zvýšené náklady především také v tom doprovodném servisu, jako je vytápění budov, jako jsou další aktivity předprodejní místa a v neposlední míře také to, že na rozdíl od autobusu my máme zpravidla nejméně dva zaměstnance na palubě, to znamená strojvedoucí a průvodčí. Oproti tomu nákladová cena autobusové dopravy je především o tom jednom řidiči. Kraj do toho nejde s tím a nepřijel za námi s tím, že chce něco rušit, omezovat. Naopak by rád té dopravy, té obslužnosti nabídl více při pokud možno menších nákladech. Zatímco z Vysokého Mýta do Chocně je cestujících dost, zájemců o vlakové spojení z Vysokého Mýta do Litomyšle stále ubývá. Provoz je neekonomický jak pro České dráhy, tak pro Pardubický kraj, který osobní dopravu dotuje. Na jednání v Litomyšli zaznělo několik návrhů na to, jak by zamýšlená optimalizace mohla vypadat, aby zároveň co nejvíc vyhovovala všem zúčastněným. Tak já bych navrhoval, to vzhledem k tomu, že vlastně mám R35, kde vlastně část dopravy nám jakoby se přesouvá podle vašeho návrhu na R35, to znamená, jak tady bylo řečeno i s obcema, ty přesuny, přechody R35, které jsou nebezpečné, vzhledem k tomu, že vlastně jsou to ranní a odpolední spoje, což jsou vlastně študáci a zaměstnaní, tak jestli by nešlo spíš jít tou cestou toho menšího, to znamená, že třeba zachovat část těchto spojů, omezit tyhle ty spoje, místo 5 ušetříte 3 miliony, když ještě ty spoje některé vypustíte, tak možná ušetříte trošičku víc. A myslím si, že ten vlak by se zachoval a že bychom se my jako občané přizpůsobili tomu rannímu a odpolednímu cestování. Třeba ty ranní spoje, právě které jsou využívané, a ty odpolední spoje, které jsou využívané převážně těmi dětmi, takže by tam byl jiný koncept i toho zajíždění, že bychom dokázali se dostat vždycky do těch obcí, že by to ty děti nevykládalo na... Dobrý den, vaši zdraví, prosím. Varianty optimalizace, na kterých se teď bude pracovat, jsou v podstatě tři. Pokračovat v osobní dopravě na železnici, ale změnit grafikon. Nahradit přepravu kompletně autobusy. Nebo něco mezi tím, zachovat nejvytíženější vlakové spoje a ostatní řešit posílením autobusové dopravy. Tak samozřejmě tam, kde vlaková doprava není dostatečně obsazená, to znamená tam, kde vlastně těch lidí je poměrně malé množství, tak samozřejmě ta autobusová doprava je z tohoto pohledu ekonomičtější, ty úspory jsou velké, říkám, je to 4-5 násobek, takže to jsou částky tady v milionech korun, za které by bylo možné potom tu dopravu zahustit. Samozřejmě chápeme ty finanční důvody, které k tomu vedou, ale pokud by to bylo samozřejmě nahrazeno adekvátně autobusovou dopravou, tak v tom zas takový problém nevidíme, aspoň u nás za Cerekvici. Velký problém vidíme pouze v tom, pokud by byla zastávka přesunuta na hlavní silnici, tak vzhledem k pohybu k zvýšenému pohybu automobilů, tak dochází k obrovskému zvýšení rizika nějaké nehody. Část trati by byla, nebo část dopravy na této železnici by byla nahrazena autobusy v úseku Litomyšl Vysoké Mýto město. Tady narážíme na problém, že pokud ten autobus bude končit na autobusovém nádraží, tak tam to je potom nějakých, já nevím, dejme tomu 10-12 minut docházková vzdálenost a přes silnici 1/35, což je teda nevýhoda. A když to vezmeme třeba v zimě, když je šeredně, tak odradíme další lidi, aby jezdili železnicí. Protože pokud jedu do Chocně, tak já tam prostě tím vlakem, tím autobusovým vlakem nepojedu. Pokud by se to mělo přesunout na silnici, tak z toho máme obavy. Hlavně kvůli provozu na silnici a hlavně pro starší a méně pohyblivé občany
kteří tu silnici těžko přejdou. Dopravní kapacity na trati mezi nebo obecně na spojnici Chocně a Litomyšle jsou nějakým způsobem konstantní. Objem přepravovaných žáků se víceméně nemění. Objem přepravovaných ostatních cestujících, jako jsou především dělníci, tak ten je samozřejmě závislý na aktuální hospodářské situaci, takže je pravda, že zejména v úseku Vysoké Mýto město Litomyšl počet cestujících v železniční dopravní poklesl. Jezdím na tyhle trati od 78. Jak se vyvíjí takhle jenom tak odhadem z toho vašeho pohledu ten počet cestujících v těch posledních dvou letech, třech? No, myslím, že jich něco ubylo, ale podle mého názoru tahle trať je poměrně dost vytížená. No. A speciálně tady jde o ty vesnice, které jsou mezi Litomyšlí a Mejtem. Tam jako děti do školy a takovýhle. To by asi byl problém. No. Jak často využíváte tento spoj? Velmi, velmi. Jak často? A vyhovuje mě to. No určitě každý týden. Odkud jezdíte? Z Dolního Újezda. A jinak není spojení. Jenom sem na vlak, autobusem, že? Do Litomyšle, z autobusáku až sem, pěšky a potom... Kam? No potom do Chocně, nebo kam je potřeba. Proč třeba nejezdíte autobusem? Pro mě je to výhodný vlak, protože jezdím za polovinu. No ale každopádně ty lidi, co to vymysleli, co to postavili, tak to mělo logiku, že jo? Podívejte se tam na tu silnici, jedno auto za druhým. A za 20 roku nebude nafta. A co? Pak ta železnice bude dobrá. V žádném případě to nerušit. Jak často jezdíte tím vlakem? Každý den. Odkud kam? Vysoké Mýto sem. Mm-hmm. Takže ho využívám furt, no. Hlavně je to levnější, no. Mm-hmm. Takže vám v zásadě nevadí, že to trvá trošku díl než autobusem? Ne, určitě ne. Jako jsem ráda, že můžu jezdit za míní, no, než jakoby tím autobusem, no. Jako si to zrušili dáme někde a tam jezdí 5 lidí, tady ne. Mě máte přijet ráno, to je narvaný, když jdou do školy. A nebo tohoto je narvaný, ten příští bude. Pro obce tady v okolí by bylo úplně nejlepší z té dráhy vybudovat cyklostezku. Protože by to bylo nejjednodušší a nejekonomičtější řešení, protože pozemek má jednoho vlastníka, je to jeden celistvý pozemek, který je z Vysokého Mýta až do centra Litomyšle, dalo by se říct. A skoro žádný převýšení, je to rovný, je to krásný. Podle mýho názoru prostě vyasfaltovat mezi kolejema, máme cyklostezku hotovou. Toto jednání bylo prvním v řadě. Řešení konceptu optimalizace dopravy na úseku Litomyšl-Vysoké Mýto je teprve na samém začátku. Takže je možné, ale nepředbíhal bych, že od nového jízdního řádu, který bude, myslím, 13. prosince tohoto roku, se bude jezdit poněkud jinak, ale bylo by předčasné říkat přesně jak.